Jelikož často, ale opravdu často nakupuji na internetu, začal jsem se pídit po způsobech, jak nakupovat co nejlevněji nebo jak co nejvíc při nákupech ušetřit. Dneska bych se s váma tedy chtěl podělit o jeden můj ověřený tip, jak já, moje rodina nebo i třeba moji kamarádi dokážeme ušetřit nejen na nákupech elektrotechniky, ale třeba i knížek, kosmetiky nebo pojištění. Zkrátka na všem, na co si vzpomenete. Ahoj, já jsem Geekboy a na tomhle kanále najdete zajímavosti ze světa internetu, tipy na online nákupy a mnoho dalšího. Pokud jste tady poprvé, určitě si u mého kanálu přihlašte odběr, ať vám neunikne příští zajímavé video. Nyní si ale pojďme konečně přiblížit to, jakým způsobem nakupuji. Při nákupech online využívám cashbacky, neboli stránky, které vám z vašich nákupů vrátí nějaké procento peněz zpátky. To se vám hodí především o Vánocích, kdy jak všichni víte, utrácíme za dárky nemalé peníze. Pojďme si nejdřív ukázat, jak vlastně cashbacky fungují. Pokud si chcete objednat nějaký produkt, například mobilní telefon, stačí se přes cashback stránku prokliknout do některého z partnerských e-shopů, produkt objednat, zaplatit a pokud jste vše udělali správně, na váš účet se připíše finanční odměna. Za dražší telefon dejme tomu i 400 Kč. Tyto odměny si postupně sbíráte a když se vám po pár týdnech nebo měsících nashromáždí pěkná částka, jednoduše si ji přepošlete na účet nebo si ji jiným způsobem necháte vyplatit. Určitě vás ale zajímá to nejpodstatnější. Kolik se tím dá ušetřit? Na tohle není jednoduchá odpověď, záleží totiž na mnoha faktorech. Za prvé, co nakupujete. U každé kategorie produktů jsou rozdílné odměny. Například u elektroniky si dostanete na 2 až 3% odměny, u nábytku to je pro změnu 6 až 8%. Takže se to doslyší. Když bych ale měl udělat průměr, počítat můžete tak 4% odměnu u každého nákupu. Za druhé, jak často nakupujete. Je obrovský rozdíl, když si peníze na cashbacku strádáte sami, než když do šetření zapojíte třeba celou rodinu. Logicky, čím více cashbacky budete využívat, tím větší odměnu můžete po nějakém čase počítat. Pokud vás jinak zajímala konkrétní částka, tak pro informaci na našem rodinném účtu jsme za poslední rok nastřádali 8000 Kč. Takže si můžu koupit například novou grafickou kartu nebo nový našlapaný telefon navíc. A to už celkem potěší. Za třetí, které cashbacky využíváte? Tady můžete pěkně naletět, některé portály jsou totiž stvořeny jen proto, aby z vás vysosali co nejvíc peněz. No a z těchto cashbacků toho opravdu moc nečekejte. Pak tu jsou ale cashbacky, které chtějí hlavně přinést co největší odměny zákazníkům a ty vám zde představí. Jaké cashback portály tedy doporučuji? Aktuálně znám v České republice pouze dva. První je Plná peněženka. Sadím se, že Plnou peněženku určitě většina z vás zná. O tomhle cashbacku točili i známí youtubeři jako je Rodvelden, Freescoot a podobně. Nabízí odměny až z 570 obchodů, přičemž vedení účtu máte úplně zdarma a peníze si můžete vyplácet již od 1 Kč. Plnou peněženku tedy rád využívám hlavně kvůli jejich velkému výběru obchodů a velmi přehlednému webu. Pokud se navíc registrujete přes můj odkaz, získáte takový malý uvítací bonus 50 Kč. Ty si můžete samozřejmě po nějakém čase také vyplatit. A druhý je Tiply. Tiply na českém trhu není vůbec dlouho, tenhle cashback vznikl teprve v září minulého roku, ale již dnes začíná Plnou peněženku předbíhat v počtu svých uživatelů a to hlavně díky jejich expanzi do zahraničí a především skvělým odměnám. Co u Tiply můžu vychválit je jejich podpora. Když se vám nějaká odměna nezačte nebo vám z nějakého důvodu nejdou vyplatit peníze, vždy vám do pár hodin odpoví. Také se mi líbí, že upozorní na různé akce, jako je AliExpress Day, vánoční akce na kasa.cz a podobně. V nabídce mají 400 obchodů a opět si můžete peníze vybrat již od 1 Kč. Pokud pro registraci využijete můj odkaz v popisku videa, můžete se těšit na speciální uvítací bonus 100 Kč, který jsem pro mé fanoušky vyjednal. Jelikož cashbacky na českém trhu vznikají stále nové a nové, za 2 roky by tohle video mohlo být dost neaktuální. Budu vám tedy nové, kvalitní cashbacky vždy přidávat a aktualizovat v popisku videa. Pokud byste chtěli další tipy, jak ušetřit na internetu, zanechte mi zde prosím odběr a já pro vás připravím další podobná videa.